to je německý zátar. Teď. Adios, amigos. Co tu děláte, seržante? Já nevím. Děkovat kapitánu. Držte hubu, Elvre, a pohněte! Dělejte, Martine, pohyb, pohyb! Nechápu, jak mě to mohlo napadnout! To asi ne, kapitáne, to asi jste spokojili. Dobře, už jste někdy ukrad auto? Myslím, že to zvládnu. Martine, kryjte ho! A vy, Eldre, už pohněte! Ještě chvíli, seržante! Tak co bude s tím autem? Počená, zkuste máčka, makej! Auto! Jo! Dobrej čas na srandičky. Anta! Martine, kryjte nás! Tady, Martine! Zastupte si! Rychle, dostaňte nás do vzhu! Zabijete nás! Rychleji! Já jsem rychlejší! Zahněte doprava! Doprava! Co asi dělám, sakra? Nás jako chcete zabít? Nedostali jste nás do vzhu! Vzduch je čistý, vojine. Můžete zpomalit. Řekl jsem, že můžete zpomalit. Oj, jo, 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 promiňte, seržante. Tak.
Tady zatočte doprava. Jo, chápu. Musím podat hlášení majoru Shepardovi. Vy si zatím odpočněte, ale mějte oči na šťopkách. Jasná páka. Co jinýho taky můžu dělat?